debutuje další domácí dvojice Kateřina Křížková a Nagoya 2. Připraví se Kamila, Lady Voltaire, Zlatka a Empirio de Taro. Do. Tak jako ne, jako dá, že jo, už jako respektem, já to už na to všichni mění respektem, že na to bude jako, no tak vypadá, no. Křížková a Nagoya, jedna chyba znamená 4 trestné body, čas 58,66.